Takže v blízkosti vodopádu Kolné a její soutězky se nacházejí tři takové prostory. Jeden, tamhle pod námi, jak je vidět, je druhý. A ještě tadyhle je taková terasa srovnaná. A tadyhle, úplně pode mnou, je třetí nějaký takový spočinek, které podle tvaru té zadní stěny nebyly lomem. Protože lomy se dělaly a ty zadní stěny byly rovné, kolmé, aby ty kameny, které se tam těžily, byly použitelné rovnou v okamžiku, kdy je odsaď odvážely. Tady je vlastně taková hrana, a my se díváme dolů do toho kanionu té říčky. Takže máme tady jeden prostor, druhý prostor a tam za tou skalkou je třetí které mohly sloužit jako nějaké hospodářské zázemí nebo něco, protože no, ta jeskyně, která se tady nachází v blízkosti, se předpokládá, že byla alchymistickou jeskyní a tady mohly mít nějaké prostě zázemí i pro pěstování bylin, řeknu, nebo nějaký mandragory nebo něčeho podobného.